Krásný den, já se jmenuji Ruženka a jsem fenečka australského ovčáka. A povykládám vám o šestém týdnu života štěňátek. Já mám zrovna teď štěňátka, takže to mám z první roky. Musím vás říct, že v šestém týdnu už fakt koušou a to kojení není žádná sranda. Navěsí se na vás devět prcků, protože já mám devět cicíků, Ten desátý obíhá a snaží se někoho vyšprtnout. A teď Fak koušou, ale jako ještě to dávám, ještě to dávám dvakrát za den a čtyřikrát za den pak paníčka mi pomáhá s dokrmama. Štěňátka už opravdu mají zubiska, koušou všechno, co mají, co najdou. Samozřejmě různé věci, které najdou na dvorečku, tahají se ohračky když přijde nějaký člověk, tak tkaničky, boty, nohavice, sukně, to je značka ideál, rozpuštěný vlasy, no tak to je paráda, když přijde někdo s rozpuštěnýma vlasama, tak se mu na ně hned pár štěňat pověsí, takže opravdu už jsou to dravci a ten život s nimi je opravdu hodně, hodně zábavný. Samozřejmě čím více dokrmuje, tím víc taky z nich padá výkalů, takže se neustále uklízí, Máte vidět paníčku, jak vypadá, když jde po ránu, uklízete dílnu, kde jsou přes noc zavření, protože se o ně paníčka bojí, aby je někdo neukradl, aby jim bylo teplo, aby třeba nepřišla nečekaná bouška, která by je vyděsila. Takže přes noc je zavírá a ráno musí celou místnost samozřejmě vyčistit. Takže ona si vlasy sepne, dá si čepicu, dá si respirátor, gumový rukavice, veme lopatu a jde. Je to strašná sranda. Ju pozorovat teda dostu toho nadává, co si budeme vykládat, ale každý ráno jim tu místnost krásně vyčistí. No a než tu místnost vyčistí, tak oni se pěkně vykakají na dvoře, takže zase začne čistit dvůr. Je to takový věčný hraní rituálek. Každopádně se podíváme na to, co můžou pšenátka papat. Můžeme jim opravdu nabídnout všechny druhy masa, zeleninu, ovoce a přílohy. Uh, opatrněji jenom s vnitřnostma, jako jsou játra, slezina nebo hovězí srdce, protože ty jsou více tučný a oni by se vám z toho pos... pokakali prostě. Ať jsme slušní, prostě je to bude projímat. Uh, stejně tak s těstovinama, když dáváte těstoviny jako přílohu, dejte vždycky nějaké lehčí maso, No a pokud štěňátka vnitřnosti dobře snáší, no tak jim je můžeme začít přidávat do směsí. Co se týká kostí, tak tady bych pořád kosti ještě mlela. Oni jsou ještě malinký na to, aby je dobře pokousali, takže i třeba kuřecí krky, pomlet. Když jim dáte teďka celý kuřecí krk, tak jak budou hltat, aby to zežrali víc jak sourozenci, Prostě přehltnou velký kusy, pak vám to budou zvracet. Ty obratle v celku se ještě nedokážou strávit, takže když to projde trávicím traktem, může to poranit konečníček, může se vám pak objevit krev ve stolici, vás to vyděsí. Takže opravdu mlet. A na okusy můžeme nabídnout větší kusy kostí, ale fakt jen velké, které prostě budou vlastně okusovat. Pokud máte přístup k kozímu mlíku, můžete ještě dávat. My už v tomto čase kozí mlíko nedáváme. Z mléčných jakoby, výrobků už dáváme vlastně jenom tučný tvaroh, bílý jogurt. Taky sem tam dáme kefírové mlíčko. Co se týká jiných příloh, tak tam může být stále žloutek, který může být syrový. Pokud chceme dát celé vajíčko, tak uvařit. A samozřejmě med, který právě paníčka dává k těm mléčným přílohám, protože dá třeba ten tučný tvaroh, nastrouhá jim do toho jabko, dá jim tam trošku toho medu, trochu spařených vloček nebo trošku rozvařené, uvařené rýžečky, smíchá to a dá jim tady takovej mléčný dokrm. Ovoce vlastně, co jim chutná, zelenina to stejný. Jsou takové obecní věci, které se psům nedávají, jako jsou hrozný, protože těžko působí na játra, blbě se odbourávají, avokádo. Prostě jsou typy, asi jich bude víc, ale to určitě každý pejskař bude mít naštudovaný, co vlastně ten pes nemůže. Jinak vlastně v tom ovoci se by neupejpat banány, jabka, hrušky, ananás, klidně, kiví. Jo, vůbec se toho nebát. Zelenina, mrkev, petržel, brokolice, červená řepa. Zase, když jim narvete červenou řepu, nesmíte se divit, že bobek bude červený, protože červená řepa barví. Listový saláty jsou úžasný. Jo. Můžete polníček, čínské zelí bez košťálu, jenom ty lístky. Můžete klidně rukolu, hlavkový salát, jestli máte na zahrádce. Prostě využijte toho, co máte na zahrádce, co máte prostě momentálně, máte tam borůvky, dejte jim borůvky. Máte tam maliny, dejte jim maliny. Máte tam prostě hlávkový salát, nakrájíte jim hlávkový salát. Využijte toho, co máte vypěstované. No a masa vlastně můžeme skoro, jako můžeme vlastně všechno, pštrosí, jehněčí, libové hovězí, telecí, můžete kuřecí, krůtí, králiči, kachní, eh, libovou rybu bez kostí anebo pomletou s kostma ale musí být zase pomletá. Jako přílohy, spařené ovesné vločky, tam jsou samozřejmě rýžečka, těstoviny, pohánku můžeme nabídnout. Takže ono opravdu teď už se meze nekladou. V tomto týdnu už paníčka pomalinku ukazuje štěňátkům, co jsou to granule. Protože opravdu majitele nepůjdou všichni barfovat, co si budeme nalhávat, je to náročnější. Takže vlastně ona vždycky krmí masičkem a pak jim tam hodí takovou hrstičku granulí. Uh, Rozhodí jim to, jakoby, aby byli různě, aby oni čuchali a hledali a oni si s těma granulkama hrajou, pak ji spapají. Prostě jenom, aby poznávali, že je tady něco jiného. Na granulky se budou víc zvykat v posledních dvou týdnech, aby prostě pak doma a to pro ně bylo jednodušší. Jo? My bychom mohli opravdu s tím masíčkem jet celých 8 týdnů, jenomže pak přijdou do rodiny, kde jim nasypou granule. A proto štěňátko to bude samozřejmě daleko větší šok, než když už si na ty granulky postupně budou zvykat tady u nás doma. Proto panička volí vlastně tady uh, tento přístup. Uh, péče o šestitýdenní štěňátka je velice náročná, zvlášť udržet je opravdu v čistotě, protože čím víc dokrmujete, tím víc je výkalů, takže opravdu neustále jen čistíte. Uh, my máme štěňátka vlastně doma, opravdu v těsném kontaktu, takže nám opravdu nic jiného ani nezbývá. Prvních 14 dní jsou v šatně, druhých 14 dní v kuchyni, pak se sice přesunou na dvoreček, jenomže z kuchyně na ten dvůr vcházíte. Takže opravdu je nutností u nás neustále uklízet, má to i svou výhodu, protože štěňátka opravdu nenačuchnou. Když mají lidi ty velkochovy, mají je třeba někde bokem, mají tam jakoby udělanou nějakou salaž, kde, kde ty štěňata jsou, na slámě a vlastně ne, neuklízí se to po nich, tak to štěňátko tak jako načuchne a je cítit jakoby močí samozřejmě. Jo, takže u nás ta nutnost jakoby uklízení je daná tím, že opravdu je máme v centru dění, a tak neustále uklízníme, a tak ty štěňátka jsou takový krásný, čistějoučky, vonavoučky a, a jsou fajn namazlení a my si je hodně bereme i domů. Bereme si je domů po jednotlivcích, to dokonce vyhodí panička i mě. To je vrhol všeho, protože mě vyhodí na dvůr a veme si domů jenom jedno štěně a, a je třeba to štěňátko tady hodinu, aby si prostě zvykalo, že bude i samo, bude i bez maminky, i bez brášků, tak a, vlastně opravdu se snažíme udělat maximum pro to, aby to pro ně bylo jednoduchý, ten přechod do toho nového domova. No a ještě vám povím takovou vtipnou příhodu, že jsme se takhle s paníčkou potkali na vycházce s pánem, který měl štěňátko jezevčíka a strašně si jako stěžoval na toho majitele nebo chovatele, že ho nenaučil čistotě, že říkal, představte si, že prostě ten pes, prostě jak ho měli doma, tak byl zvyklý čurat na ty plíny a on nám teď čurá na všechno, jako, co je hadrový. A jako ono to bylo jako, že časně, jo, že, že to, ty, ty, lidi vlastně měli to štěňátko jenom doma. Jo, že to nebylo tak, jak že my je můžeme vyhodit ven, tak jako jak jinak to máte řešit. Když máte doma by 5, 6, 7, 8, 10 štěňat, tak těžko s nima budete lítat ven, tak nic jiného, než dát tady ty plíny vám nezbývá. A opravdu v moci chovatele není naučit čtěně čurat venku. Ani my to nedokážeme, protože neumím si představit, že by panička se dívala, jak spí na dvorku. A teď, když by se probudili, tak by jednotlivě nosila na tu travičku a chtěla, aby se tam vyčurali. Tak jako jedno tam donese, to se tam vyčurá, ano. Ale těch zbylých devět se vyčurá, kde zrovna bude. Jo. Takže ono opravdu není v naší moci uh, jakoby v chovu naučit štěně čistotě. Takže se prosím připravte na to, že když si pořídíte štěňátko, bude vám doma dělat loužičky, ať nejste konsternovaná jako pán, který prostě nemohl pochopit, že ho to v té chovce jak si nenaučili. A tak jde o to, aby to štěňátko bylo schopné vnímat, co po, něj, po něm chcete. Je to jak s dětma, taky nemůžete půlroční dítě nutit, aby prostě chodilo na záchod, jo. Taky si musíte počkat do toho roku a půl, dvou, záleží, jak je šikovný dítě. A nebo prostě bezplenkově odchytávat. To je jak s těma štěňatama. Oni se probudí a okamžitě tu potřebu udělají. Takže vy, když máte štěně doma a probudí se vám, tak ho prostě čapnete a jdete s ním ven a ono se vyčura a, a v pohodě. No ale přes noc to samozřejmě bude trvat, než, než tady tohle se naučí, že musí vydržet. Tak to je jen taková vtipná příhoda nakonec, že opravdu by mě nenapadlo, že existují lidi, kteří si myslí, že si koupí uh, prostě osmi týdenní štěňátko a ono jim doma nebude čurat. To mě fakt jako hodně pobavilo, ale já se zase musím pochválit, protože já jsem to zvládla přesně za deset dnů. za deset dnů jsem se naučila čistotě a nedělala jsem loužičky. Tak šikovná uh, jsem byla. Takže chce to trpělivost a chce to důslednost a opravdu po každém tom probuzení to štěňátko dát ven a za chvilinku té čistotě se vám to štěňátko úplně v pohodě naučí. No, tak to je asi všechno, co mě napadá o tom šestém týdnu. Je, ještě jsem zapomněla zmínit, že se odčervují, odčervují se každý 14 dní, takže i v šestém týdnu. Tohle nemáme natočený, protože zase není to v naší moci. Musel by tam být toho tři lidi. Jeden jeden člověk štěňátko drží, druhý má očervovací pastu a stříká mu to do pusinky. Takže ono to natáčení jako všeho není úplně jako značka ideál a hlavně u nás se opravdu všechno dělá tak, aby to bylo co nejjednodušší proti štěňata. Takže žádný buzení na hezkou fotku, žádný štelování štěňat. Prostě, žádný prostě tady takovýhle věci se nedělají, takže očervení není příjemná záležitost. Snažíme se to udělat co možná nejrychleji, bez co nejmenší zátěží pro to štěňátko. Takže budou ještě jedno očervení v 8. týdnu. Červíky zatím jsme žádný nikde nenašli. Je to asi daný tím, že já vlastně jím jenom doma a jsem jenom doma a venku panička hlídá, abych něco nezežrala a já ani nejsou ten typ pejska, co by venku něco žral. Takže my chodíme i na rozbor bobíku, jenom neočervuju, neodčervuju se preventivně, ale vždycky se mě udělá rozbor bobíku a nikdy se tam žádný červíci nenašli. Takže štěňátka zatím bez červíku, ale samozřejmě jsou na dvoře, tam můžou sníst cokoliv, takže doma, když noví majitelé budou očervovat, tak se stát může, že nějaký ten červik samozřejmě z toho štěňátka vyjede, protože štěňátka venku ochutnávají svět a ochutnávají úplně, úplně, všechno. Tak jo, tak doufám, že to je asi všechno, co mě napadá o tom šestém týdnu. Můžete se pak těšit na sedmý a osmý, no a pak, pak už nevím, no, pak, pak už jdou z domu, tak už to nebudu mít tak pod kontrolou. Tak se mějte krásně patca a pusu vaše růžena.